Jubilejní už 30. ročník prestižní mezinárodní dějepisné olympiády byl dnes na gymnáziu v Chebu. Účastnili se ho víc než 200 studentů ze 75 gymnázií v celé České republice i ze Slovenska. Zvítězil tým studentů z Ostrova. Pro pořadatele bylo nejdůležitější najít společné téma pro týmy z obou zemí. Nakonec pro letošek zvolili druhou světovou válku. Náročnost otázek ale mnohé studenty překvapila. Je to velmi bráno dopodrobna, co se týká otázok. Jsou strašně podrobné otázky. Osnovy středoškolské jsou špatně postaveny, protože se zbytečně moc času věnuje pravěku a starověku a důraz by měl být kladen na moderní a soudobé dějiny.